Krásný den. Chtěli bychom vás přivítat tady u toho našeho vysílání v rámci projektu Podnikající máma. A moje jméno je Monika Švejdová a jsem spoluautorkou. A dneska tady společně s Martinou Mikolášovou Ahoj. bychom vám chtěli představit nebo bavit se na jedno téma, které vnímáme, že je hodně důležité pro nás, pro ženy. A to téma zní, jak vykopat svůj sen z hrobu. Tak ahoj, já se jmenuji Martina Mikolášová a dneska vám něco řeknu o seberealizaci žen, matek. Jak vykopat svůj sen z hrobu? Proč se budeme bavit o tomhle tématu? Je to proto, protože my, když se narodíme a jak vyrůstáme a jak dospíváme, tak prostě máme své sny. Ať už chceme být astronautkami a baletkami, nebo chceme pak procestovat svět, nebo chceme mít skvělou práci, tak máme sny. A často se stane to, že když porodíme dítě, tak tyhle sny se z nějakého záhadného důvodu vlastně zahodíme prostě do hrobu a ještě na ně navršíme kupu hlíny, která znázorňuje všechny ty všední povinnosti, které kolem dítěte máme. I když jsme měli sen mít dítě, tak je strašná škoda opustit i všechny ty předchozí sny, které jsme měli. To, že chceme cestovat, nebo že chceme napsat knihu, nebo že chceme zpívat, nebo vytvořit nějaký skvělý projekt. A mohu vám říct, že každá maminka, ať už je zahlcená sebe víc, tak tyhle sny má. A je hodně důležitý znova najít to svoje místo a odkrýt tu hlínu a vykopat ven svoji touhu, protože to je něco, co nám dává palivo, co nás pohání k tomu, abychom měli energii, abychom mohli žít. A mně se to stalo taky. Já, když jsem porodila Artura a já jsem chtěla mít děti, tak jsem vlastně pak postavila dům, pak jsem měla ještě druhou dceru a pak se najednou jakoby stalo, že se nic nedělo. Já jsem zůstala doma sama a zjistila jsem, že jsem úplně vyhořela. A zjistila jsem to hlavně v okamžiku, kdy jsem otevřela knížku, to je Alánek, ten je třetí, když jsem otevřela knížku Cyklická žena, kde bylo jasně napsané cvičení, jaké máte sny. A já jsem se zamyslela, říkala jsem si, ale já žádný nemám. Já prostě po ničem netoužím, já si ani nemůžu dovolit nějaký sny mít. A to slovo dovolit, pojď sem ke mně, pojď s náma vysílat. To slovo dovolit je vlastně klíčem k tomu, abychom mohli žít náš život. My si potřebujeme dovolit ty sny mít a dovolit si je plnit. Je jasný, že ve chvíli, kdy je vykopete, tak je budete muset modifikovat. A modifikovat je tak, abyste do těch snů mohli přizvat i tyhle ty malé broučky. Abyste je plnili s dětma. Jo, je jasný, že teď třeba nemůžu odjet na rok někam na stáž, protože mám 3 děti. Ale tak to změním. Když toužím po tom, že chci cestovat, tak budu cestovat. Ale třeba jinak, než jsem si dřív myslela. Ale důležitý je, že to dělám. Že zatím jdu. Další věc, jak tyhle sny vykopat, je začít se ptát. Je možné, že si řeknete, ale já žádný sny nemám. Prostě je nemám. Nebo mě nic jakoby nenapadá. Ale ve chvíli, kdy se začnete ptát, tak postupem času se vám ta cestička začne jako odkrývat. Prostě se ptejte, co bych chtěla dělat, co mi dělá radost, po čem jsem vždycky toužila, co chci udělat dřív, než umřu. Jo, to je hodně drsný cvičení, ale hodně intenzivní. Představte si, že ležíte na smrtelné posteli. Reálně si to představte, ležíte tam, máte poslední hodinku a teď vzpomínáte na to, jaký byl váš život. Vemte si tužku a papír a napište si 10 věcí, které chcete udělat dřív, než zemřete. Potom, až tohle to budete vědět. Ano. Ano. Až tohle to budete vědět, tak si řekněte, že každý den uděláte malý krůček k tomu, abyste se k těm snům dostali. A cílem je žít takový život, že další sny už nepotřebujete. Cílem je žít život vašich snů. Každý den udělejte malý krůček k tomu, abyste se k němu dostali. Přesně tak. Díky. Děkujeme. Pa, pa. Pa, pa.